Já jsem se moc těšila na tady tu událost, protože prosím vás, teď si budeme seznamovat hravě, jo. Díky Mentoskám. Oni mají teď takovou jako novou kampaň k novým Mentoskám, kde vlastně v tom balíčku, já už vám kluci rozdám takhle ty balíčky, najdete ty, ježiš, ty jsi jak Denis Vukos pomády, najdete právě ty bombonky se smajlíkama. Každý na sobě, každá ta Mentoska má na sobě smajlík. No a já mám pro vás takovou challenge, kterou vymyslela naše jedna jako divačka, kdy vlastně vy si už to můžete otevřít. Neukazujte mi, jakýho smajlíka máte. Každopádně, představte si, že nejsem třeba vináči a že jsem dívka vašich snů a chcete mě, moc se nesměj, a chcete mě jako zbalit, jo? To jsem si já nevymyslela, kluci. Chcete mě zbalit, no a podívejte se na smajlíka a musíte mě zbalit s tou náladou, jaká je na té Mentosce. Tak začne. Protože já jsem. Takže já jsem někde jako jo. Já vím, jak se chovat k ženám a znám spoustu technik, které na ženy fungují. Takže i milí diváci, i lehká arogance je dobrý způsob, jak zbalit ženu. Může to být třeba i o technice, že tu ženu musíte ponížit a ona se potom připadá, že jaksi musí s vámi dělat to, co vy chcete. Hlavně ústu, jo. Takže já jsem si vytáhl bombónek, který jaksi smajlíka, který spí. Už ses dokecala, seš nudná jak blázen. Chceš jít ven? No, se mnou to jist tohle nedělá. I když... A proč jsem nudná? Jdeš nebo ne? Tak jo. No, ono to fakt funguje, to je divný. Je to tam. Ty vole, takhle to děláš, koťáku? Je to tak, no. Jackie, co máš ty na mě? Co? Pojď sem, budeš mě muset. On to tam žere místo toho, aby hrál. Kuba si vybírá bombonek. Já se zapomněl, kde je ten první, tak. Mě by zajímalo prostě, já se na to taky koukám. Tenhle ten si myslím s tím jazyčkem. Ne. Ne? Tak hele jo, stojím na náplavce někde v Praze. Jo, ale já nevím, co se k vám bude představit jako pod tím. Kluci, tak si to vymyslete, já už se fakt nudím. Dobře, jako... No, tak jo. Tak teď! Tak třeba, já jsem už hodně viděl krásnější okolo, než jsi ty. Chápeš to? Nekece. Já vím, že to je blbý, že to jsou možná jenom keci, ale já to neříkám každý. Nekece. Mně jde jenom o to se projít, aby jsme se poznali. A fakt ti nejde o nic jiného? Nejde o nic jiného, prostě když si nebudem sejet, tak si to poznáme hned. Co to bylo za smajlíka? Já nevím. A já vám teď to ukážu. A tady vznikly dva páry. Prý, já dělal sám sebe, tohle pak děláš? Ne. To ne, tak jako je super, povedlo se to a jsou z vás nejlepší kámoši, to si dělali, věď. Můžete si to zahrát doma, pokud teda nemáte holku nebo tak. A co jsem to ještě chtěla? Já jsem z toho úplně teď to, co to říká, v rozpacích SMSku jsem chtěla. Seznam se hrabě. Seznam se hrabě. No a SMSku, tak. Zdravím do očka, zahrajte prosím Entertainer od Zion pro moji nejmilovanější Peti, že ji moc miluju. Nikdy ji nechci ztratit díky tomu. Tak to byl opravdu zamilovaný vstup tohleto. Koblížku. Takže lidičko, my jsme vás předchozím vstupu maličko navnadili, abyste si chtěli s náma hrát o tyhle ty nový Mentos, je to nová příchuť, my teda musíme se naprosto bez mučení přiznat, že už jsme jich tady s Kubou Děkanem pár jako zblajzli, jsou prostě dobrý. No a jestli i vy byste chtěli nějakou takovouhle pořádnou letní nálož, Mentosek je návod jednoduchý, protože tyhle ty Mentosky jsou navržený tak, aby se s nima dalo tak trošku flirtovat, seznamovat a podobně, tak nás by totiž zajímalo, jaký emotikony vy využíváte při seznamování, co teda posíláte holkám normálně do Messengeru, můžou to být prostě nějaký lásky plný, nebo to můžou být čertíce, ale my po vás chcem, abyste si udělali fotku, kde tu emotikonu, kterou posíláte při tom seznamování, jako napodobíte. Jo takhle, takže ty kdybys mi třeba posílal jako mrknutí smajlíka, aha, tak si takhle nafotíš selfie. Tak, přesně tak. A co s tím pak budeš dělat? No, těch možností je celá řada. Jakýkoliv emotikony prostě využíváte. Mm-hmm. Mě napadlo, že bys mohla mít takovou tu emotikonu, jak tu brečící, že jo? Já jsem někde viděl právě tu parodii na to, jak tam má ty balonky s tou vodou. A takhle. Takže fantazii se meze nekladou. Tato soutěž probíhá 4 týdny. My budeme každý týden vybírat neuvěřitelných 10 výherců, takže opravdu spoustu z vás má šanci. Takže uděláte fotku, napodobíte emotikonu, jasně, dáte to na Instagram a už stačí dát jenom dva velice jednoduchý hashtagy. Ty jsou Mentos hravě, jo, ano? Mentos hravě a dohromady a pak taky očko say hello. No a to přesně je vlastně jak to taková... vidíte tady vlastně na tom přebalu. Ano. Ocko, say hello. Ano, a to je taková vlastně stupenka pro to, abyste byli mezi těma 10, který vyhrajou tu letní nálož Mentos. No, klidně se mrkněte třeba na Ocko TV, kde je úplně všechno popsaný. Přesně tak. Ty jo, myslíš, že tohle třeba je ta nálož, to bych chtěla vyhrát. No, tohle to jako nálož je, protože tady jich je opravdu, tady jich je třeba 30.
Takže to se budete moc, přátelé, i podělit. Tak jo, tak bavte se s Očkem, běžte na Očko TV, tam jsou už tak kompletní pravidla, snad doufám, že jsme to vysvětlili srozumitelně a těšíme se na vaše příspěvky. A samozřejmě se mrkněte ještě na webovky Mentos. Jo, je to jednoduchý, je to hravý. Schválně, jestli to věděj, no Mentos.cz, je to úplně jasný. Nezapomeňte na dva hashtagy Mentos hravě a Očko say hello. No a my už si teď dáme novej track. Ahoj Očko, zahrajte prosím super písničku Padám od Bena, díky Kája. Tak nemáš začka, jo? Ňam.